Tak zrovna mi vychází slunce. Krása. To je výhled tady, slunce, duny, tamhle vzadu ropnej vrt. Paráda, tak jsem přijel zase někam, kde most sebrala voda. Skvělý, čím dál lepší, tak o vesnici dál jsou taky bez mostu. Tak to jsem zvědavý, co teď budu dělat. Tak to je paráda. Silnice se ztrácí v dunách, doufám, že jenom obrazně. Tak dva stržený mosty mě zavedly na takovou cestu, kterou bych neměnil ani za nic. Taková kouzelná restaurace, kde se můžete i natáhnout. Jo, 23 hodin jsem nežral a teď se přecpu pěkně. Dostal jsem nějaký kuřecí játra. Ty jsem si vzal jenom, protože řekl, že to je chicken. Jsem zhruba uprostřed Alžírska. Nějaká voda tady je. A občas je jí tolik, že to sebere i nějakou tu silnici. Ne úplně všude je ta poušť zábavná a záživná. Tady si dokáč představit, že někdo klidně cípne. A tady je odbočka na minimum. To je nejnižnější bod té cesty a už je tady 35 stupňů, strašný pičák. Tak už jsem v Timimounu, jsem v hotelu, který jsem sehnal na třetí pokus a teď se jdu podívat ven, sehnat něco k jídlu, protože už mám hlad jako vlk. Tak tady jsem měl v plánu natankovat. Jaká věc by byla ta poslední, kterou byste čekali na Sahaře? Sněžný pluh? Tady je šípák na odklízení písku. Tak zhruba 80 km za Timimounem směrem na Gardaju. Tak nacházím takový místo k zastavení. Tak mě zajímalo, co tady je. No, samozřejmě místo pro modlitbu. A vedle jsou pánský a dámský záchody. No, tady ještě taková zajímavost. To vypadá, že tady je studna. Takže proto to všechno tady okolo. No, je to vůbec první místo k zastavení. Jinak celou dobu není vůbec nic. Takže taková ta romantická poušť, kterou jsem zažíval doteď, úplně zmizela. Tady je jenom vedro, rovina, prach, písek, co mě furt bičuje z boku. K tankování je dobré využít každou pumpu. Jsou tu zhruba po 150 kilometrech, ale nikdy si nemůžete být jistý tím, že ta další bude také fungovat. Stejně dobře využívají situaci i místní podnikavci, kteří si zde postavili svoje krámky a kavárny. No a pak, že tady nebude nic zajímavého v té poušti. Tady se vždycky něco najde. To je moje odpočinkové místo na napití. Vedro tady zase tak brutální není, jak by se možná dalo čekat. Ale ten vzduch je hrozně suchý a tady i když se napijete, tak za dalších 10-15 minut máte úplně sucho v krku, v puse a už si ani v té helmě nezapískáte. Tak po natankování v tom M. Guidenu jsem ujel necelých 160 km a udělali tady další pumpu takhle na rozcestí do Elmenie, to mám 64 km, takže kdybych chtěl, můžu natankovat a už se začínají objevovat zase první dunový pole, takže už to snad začne být zase zajímavější než ta rovná výheň, kterou mám za sebou.
na pokoj. To není žádný šlágr, samozřejmě. Nejnižší cenová kategorie. Ale na přespání dobrý. Je tady wifina, je tady sprcha. Na hajzlík musím teda ven. 12 euro za toto. Teď vedle pokoje mám na výstavce pouštní růže. Je hrad v Elménii, jeden z několika, nebo hrad, no Karlštejn to není. Ten přesun do Gardáje, to teda není žádný šlágr, musím říct. Jsou tady dost často vidět takový pokusy o zavlažování a pěstování plodin tady v poušti a zdá se, že se jim to místy daří. Už jsem kousek od Gardáje, tohle je sousedící město Bounoura a tady za tím kopcem tak už je Gardája. Tak tohle je město Gardája. A musím říct, že to staré centrum nevypadá takhle z dálky vůbec špatně. Tak uvidím, jak moc to bude sturistovaný. Tak jsem v Gardáje, v hotelu. Já jsem čekal zase klasická Alžířina, bordel, jo, nevypraný povlečení, je úplně běžná věc, že se tady nepere povlečení, až už je fakt jako bídný. Takže tady spíte po několika lidech v povlečení úplně běžně, jo. A je to tady fakt moc pěkný, je to vyvoněný, vyčištěný všechno. Vzal jsem si dvě noci, zítra si chci prohlídnout celé město. Teď jsem byl teda, původně jsem chtěl jít jenom na kafe, ale pak jsem si trošku zašel a prohlídl jsem si tady tu lokalitu, tu okrajovou. Je to tady pěkný, takže se těším zítra do centra. Vypadá to, že tohle je fakt jedno z mála měst v Alžírsku, který dokáže něco nabídnout. Krásný výhled na město Gardája. A tamhle někde dole bydlím. Akorát teď vůbec nevím, kudy se tam dostanu. Brzy ráno jdu na snídaní, která je v ceně hotelu, a pak vyrážím do centra města. Nějaký Bigo už zaparkoval vedle mě. No, tak je to špatný. Jsem chtěl domů poslat pohledy, ale neuvědomil jsem si, že je pátek. Tak pohledy jsem sice neposlal, co jsem tady ještě nevyzkoušel, jízda korytem řeky ve městě. Už mířím do města Gerara a je to teda poušť, jak má být. Koupil jsem si včera na tržnici takový zvláštní hrušky, oni vypadají tak děsně ošklivě, ale to tady takhle roste normálně. No fuj, ty vole, to je kyselý. Ještě jsem si koupil 3. Město Gerara. I tady jsou ty zabubákované ženy, co koukají jedním okem. Ale jinak musím říct, nebýt toho, že jsem našel tady tenhle výhled, tak přímo z ulic města toho není nic moc vidět. Tady takhle z vrchu je to pěkný, ale jinak klasický alžírský město. Co to vidí oko mé? Není to nic. Někdo měl moc betonu doma. Takhle vypadá zoufalství. To je skoro jako v Pobaltí. Za 20 km mírně odbočte vpravo. Vodu! Vodu!
A je to v prdeli. Tak jsem dojel do Megarín, kde jsem si našel takhle na blind jako spaní. A ono na první pohled to tady vypadá pěkně. Nevím, je tady takový divný smrad. Pod tím pískem je taková vrstva černého mazlavého bordela. Jsem na tom úplně uklouz. Asi se na to vyprdnu a zkusím popojet dál, i když se mi to jako nehodí, už bude 5 hodin. Tak nakonec jsem si našel tady tohle. Až tady jsem si zajel někam úplně mimo. Jo, dvakrát jsem odbočil na vedlejší, ještě vedlejší a takhle. No, až jsem se tady takhle krásně zahrabal. A už na to prdím, vyproštění nechám na ráno. Už jsem spocený, takhle to aspoň dobře stojí. Tak už bydlím. Západ slunce jsem nestihl teda. Ale snad stihnu východ. Tak ráno stávám brzy. Protože večer tady ještě za tmy prudili nějaký místňáci. Nechápu, co tady dělali. Ale teď se netěším na tu nejhorší věc. Po zbalení stanu bude následovat vyprošťování motorky. Jdu na ranní rozcvičku. Tak jsem byl tady na Grande Poste poslat domů ty pohledy. Všechny 4 pohledy stály dohromady 1 euro. Podle mě borec vůbec nepochopil, kam to jde. Tohle se prostě nemůže povíst. To je štrek a teď musím zpátky k motorce. Co jsem to udělal? Nazdar, kámo. Dáš si hrušku? Nebo na mě plivneš? Oni jsou hrozně plachý. A nechtějí žrát ani ty hnusné hrušky. Tady čím dál častěji se objevují na silnici takovýhle závěje písku. Sypači zaspali. Tady ta poušť zase vypadá úplně jinak. Je to převážně taková rovina, písčitá. Skončila úplně rovinatá poušť a hned to přechází v krásný hory, skalnatý. Konečně kloudná restaurace na krásném místě. Už jen aby to spustili. Tak tam v restauraci jsem se přežral nechutně. A byl tam jeden kluk, co mě poradil, že tady mám ještě odbočit na takovou slepou cestu. Tak borec v restauraci měl pravdu. Je to tady naprosto perfektní.
Moc doufám, že se mě právě podařilo najít moje dnešní spaní. Tak já myslím, že se zadařilo. Trošku jsem si tady vyčistil prostor od kamínku. A takovejhle já mám výhled. Tak v noci mě trochu budil vítr, takže nakonec jsem si musel narvat špunty do uší zase. Ale jinak dobrý. Tamhle dole, tam jsem spál. Jsem ve městě Timgat a je tady takovýhle obří amfiteátr. Nejspíš jste si všimli, že ve svých videích o cestě do Alžírska nedávám prostor pro reklamu, za kterou by mi platil YouTube. Pokud by mě chtěl podpořit někdo z vás, může tak učinit na tento účet. Za každou podporu děkuji.